What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady zase společně s Baxem a hrajeme Hobo Tough Life, náš oblíbený bezdomovecký simulátor. Čau, Baxi! Čus! No, vyšel update, opravilo se spoustu bugů a přidalo se spoustu nových věcí a já jsem nemocnej, což je věc, kterou bychom měli vyřešit asi jako první. Takže... To je pravda, já mám 27% nemoci, já mám teďka brutální hlad, to je snad jediná věc, akorát nevím, jak se najím teďka v noci, to asi takže já jdu spát, abych si... Spinkat, okay. O, počkej, slyšíš to? Nevím. Ukáž? Našel jo, byl přidaný zvuk spánku. Fakt? Jo. Tak to je dokonalý, kamo, tak to se mi nestalo. Já potřebuji něco na jídlo, asi tady není nic na jídlo, že? No, mám odpadní potraviny, takže můžu kraftit. To se upravilo, že teď, když kraftíte potraviny... Mimochodem velký potraviny, update, jestli to říkám, ten můžeš jim všechno vysvětlit. Říkal jsem to 5 vteřin zpátky, Baxi. Jo, říkal, aha, já jsem nějak nevnímal, jsem úplně zase fokusovaný. Jedna z věcí, která byla upravená, takže když kraftíme věci a nejde nám to, nebo jakože... to prostě poděláme, tak nám to vezme víc věcí, stejně jako minule, ale ta věc se vycraftí. Což znamená, že když to vycraftíš správně, tak získáš věci, a když to vycraftíš špatně, tak ti to stojí víc, ale to pořád je získáš. Hele, Mente, promiň, že ti skáču, tak nemáš cokoliv, a i ty odpadní potraviny, já mám 6% jídla a strašně ubývá životy, já možná si i sežeru ty odpadní potraviny teďka. No, já jsem fakt úplně v takovým tým špatný, já jsem byl špatný fázi teďka, kdybys to mohl dát. Párych mám, můžu ti je dropnout, tak ale počkat, musí já počkat, až to dohoří. A jo, to jsou tady, já mám tady taky pár odpadních potravin, tady mám 5, tak ale si vem. Je to tady fakt málo, jo, beru. Tak kdy to ti stačí, tak to sněz? 5 mě dá 5 jídla jenom, tyjo, to není jako úplně... No, tak lepší než nic, že jo, kolik máš nic, peněz? Máš pravdu. Peněz mám to, a bude myslíš něco otevřeného teďka? Já mám já bych teďka... potřeboval hrozně. Aha, 3 peníze. Tak jo. No, tak jsem rád, že máš dost peněz, Baxi, fakt, je to super. Ježiš, kamu, ale nechci umřít! Kamu, nemáš ještě nějaký... Já jdu hledat nějaký... A co nemáš? Já jdu něco hledat, já nemám furt jídlo, já jdu teďka prohledat něco. Já jdu prohledat tady ty koše, protože tohle já se nenechám, já se jen tak nezám. Já jdu taky lootovat. Okay, počkat. Tady je... Nedá se koupit v automatu už, protože psali něco o tom, že už jsou updatovaný vending machines. Skvělý, kdyby to šlo, což jsou automaty, ale je možný, že to jsou automaty na jízdenky a na tyhle ty věci, že to jsou... úplně jiné věci, než my teď chceme. Já potřebuji kebab, kde je můj kebab? Oh, tady je. Nice. Ty máš kebab? Kamo, já páchnu, on 40%. No. Jo, našel jsem kebab a snědl jsem ho, ale nebylo to úplně největší delikatesa. My zase budeme umírat, my v tomhle díle zase budeme umírat, já už já to cítím. Já nemám vůbec nic na jídlo. A máš aspoň něco, co se dá pálit? Jo, to jo, ale já spíš teďka se snažím najít, ty vole, neříkej mě, tady není vůbec nic na jídlo. Hele, už já se rozednívá, zapáchám. Už se rozednívá. Yes. Kamo, ne, já už jsem teďka lehl na zem. Kamo, nemáme asi lékárničku, že? Už já protože jsme nějakou pokraje použili. Jo, ty jsi použil tu záchranou lékárničku. A já jsem to použil na druhém účtě. Prověřeno, peníze. Jasně, v automatech na jízdenky teď můžeš hledat, jestli tam někdo nenechal drobný. Nice. Kamo, to chci taky. Oni jsou asi všude různě po městě. Ukáž. Je 19%. Prověřeno, 5 korun. Nice. Kamo, tak to jo. Well played. Jo, a upravili ty popelnice, že tam jak jsou popelníky, tak tam už nemůžeš najít loot, ale nejdeš tam jenom ty prošlý cíga. A jo, tak což to je na jednu stranu reálnější, jo, ale no. Pro nás to není moc dobrý. To, že? Ty vole, jako já si musím koupit citron. Můžu dostat na citronu závislost, když se ho koupím fakt ne, hodně? Ne, na citronu nedostaneš závislost, neboj. Jsi si jistý? Nikdy nevíš, kámo. Nikdy nevíš. Počkat, já dodat nějaký nepotřebný věci do toho, do našeho morálku, společného. Já bych fakt potřeboval, jo, dej tam, když tak úplně všechno. Kámo, to je fakt zlý, já mám 17% teďka. Je fakt na co na tom zle. Proč to tam nemůžu dát? Aha, my už tam nemáme místo. Tak já musím postavit další úložiště. Jako máme tady, ale ne nějaký ty... Nám už to tam nevejde, kámo. A ty máme nějaký skříně, ne? Teďka víš, já mám, já mám. Předtím, no, já jsem super. Jednu spálil, no, ale tak... A, cože, počkat, jako fakt? No, protože bych umřel. Já bych jinak umřel, mě nezbylo, já jsem neměl na výběr, kámo. Měl jsi na výběr, sakra. Neměl jsem vůbec na výběr, ani náhodou. Oh, to mi nemůžeš dělat tady tohle. Hele, ale proč to úložiště už jako nepřichází? Vůbec nevím. Ale tak pojď se tady zahřát, tady je zatím to. No už tam došly úložiště, takže jdu se s tebou zahřát. Ale už se spomnuli lidi, já už jsem se zahřál fakt? Tady trochu. Já nevím, jestli se spomnuli, já teďka se snažím právě zjistit. To taky nevím. I galitka, zbytek whisky, pozoruhodný předmět, pojďme. Ne, tak bacha, nezabij se, neuspěch. Hlavně se nezabij. A jo vlastně, mě to bude teďka oddělávat, že? No právě.
Víš jak, musíš dávat bacha, Baxi. Jo, už jsem musíš tady, na jsem sebe být opatrný. Myslíš, že mě odmítnout, kvůli tomu, že se mě chce kadit? Hele, rovnou si vyzkoušíme vykraftění nějakého předmětu, jestli nám to něco udělá nebo ne. Takže já to jdu vyzkoušet. Jdu zkusit udělat slévaný drink. Počkat, jak se to dělá? Oni to asi úplně změnili, já se omlouvám, že to... Jo, a ty zelený čáry teďka trochu změnili. Že to trošku lamím, ale... Jak to udělám, ten sléva... Jo, a na to potřebuji slévaný drink a slévaný alkohol, už to chápu. Jasně. 20 korun! Oh! Fakt? Yes, 20 korun, jackpot! Ne, dělám si Ty jsi dostal 20 korun od někoho? Já 20 korun, pro mě ale 20 korun je jackpot. Lidi psali, že jackpot není 20 korun, ale pro mě. Lidi se neuvědomujete, jak je můj těžký život. Oh, co tady právě, to, že, pro vás je 20 korun nic neznamená, jo, no, že pro nás to není hodně. Sakra, pro vás ale jak to zkusím, život. já to zkusím. Pane, nebyl by drobák? Cože to? Drobák. A na co bys to měl, prosím tě? Koupím si za to jídlo, samozřejmě. A ještě něco bys rád? Hele, tamhle ten týpek je nějaký divnej, ukradnu mu pivo v plechu, nice, ej, neúspěch, nice. Neúspěch, no nic, chci peníze, on mi nedal vůbec nic, pane, nebyl by drobák, drobák, nachlast, lol, nachlast, on to vzal, že nachlast, jo, úspěch, úspěch, 5 korun, a nedal byste mi víc, jo, drzost, sakra, ta drzost, peníze, peníze, prosím. Peníze, peníze, yes, úspěch, máš? Ono to začalo říkat yes, ono to začalo říkat yes, když vyžebráš peníze, všiml si z toho. Jo, to je dokonalý, kámo. Co vy, slečno, jablko, nice, díky moc, hele, tam ten ukradnujícího, šup, yes. Úspěch, yes. Hele, nezačalo náhodou pršet, jo, začalo pršet. Začalo pršet. Mokne se teďka stejně jako předtím nebo líp? Je to upravený, už se nemokne stejně jako předtím, jo. Ale mokne se pomalej. Jo, jo, jo. A byly prej i vybalancovaný looty a takovýhle místa. Hele, ono se už nedá jít do Sasky. Jo, aha, ono to je tady vstup. Počkat, ostraha. Kámo, musíme nějaký los dneska dát tady, co ty na to? Kámo, já nemám peníze na los, já si potřebuji koupit něco na nemoc. Já se snažím teďka vitalitu trochu se zvednout. Cože? Antibiotika stojí 70. Antibiotika jsou šíleně drahý. A uberou ti minus 20 a citron stojí 10 a ubere ti 3. No, mám jenom na citron. Citron je fakt nejlepší, upřímně. Myslím si, že citron a její cena ku výdělku je nejlepší. No. Nevšek. Nebo není? Já na to nemám úplně, kámo. Ty nemáš na citrony? Kámo, víš, co se mi platí nejvíc? Jablko. Stojí 6 a dá ti 2. Jo. Což je podle mě výhodný. Jo, to je v pohodě, to je v pohodě. Ok, já tak já si jako koupím. Tady... Ty vole, kámo, já už jsem zasmoklej, to no, no. Já myslím, že bych udělal si takovou tu vodolnou proti tomu, ne? Dá se to koupil jsem si jablka, to nevím. Že? Z igelitky se dá udělat pláštěnka. Přesně tak. Já se podívám, na co všechno potřebujem, co potřebujem na tu pláštěnku. Kámo, 6 igelitek a 3 izolačky, to není úplně nejjednodušší. To je hodně. Jo, mimochodem, ty jsi mě říkal, nevím, kdo mě to říkal, ale ty jsi mě říkal, že můžeme vybrat tady už oblečení, a jestli se nevím, kámo, já umírám, mám 3%. Nezjišťoval jsem to, ale mám pořád hrozně velkou nemoc a mám ještě nějaký peníze. Já umřu. Jako fakt? Já tak umřu. dej ty věci rychle do našeho společného. O ne. Ano. O ne. Už tady není žádný prostor, tak to je v prdeli. Co tady budem dělat? Kámo, já nechci ztratit ty věci, ne, fakt, jak mám hodně věcí a já bych je nerad ztratil. To je špatný. Tyhle, a ty jsi sem zdal další, ne? No, dal, ale asi málo. Přesunout. Ok, přesunout. Nemůžu přesunout. Dobrý, tohle. Zmenšil jsem si nemoc, ale potřebuji na záchod a nemám peníze. Což znamená, že nevím, co budu dělat. Ložiště není pravdu. Další prostor, no tak to je. Kamo, prověřeno, tolik věcí. Prověřeno vstoupit, rezident. Dobrý den, ve spolek. Venku je zima, nemůžu se schovat. Hej, zkusím to. Yes. Úspěch? Pente. No ale jo, nejsem nelida. Jen Pente, tu nic nesahejte. Yes! Mente. Díky, moc si toho cením, v pořádku. Jo, máš přidalo mi to suchost, dalo mi to suchost, kámo. A co jsi udělal? Vlezl jsem někomu do domu. What? Já jsem umřel. Ty jsi umřel? Já jsem jako umřel. Maximální trvanlivost snížena come on, o 10%. No jo, zhoršilo se maximální vitalitu, dá se to nějak zvednout nebo moc ne? O, moc ne. Mě by zajímalo, jestli tady nějaký způsob, protože možná u toho hobomástra nebo někde. Takhle, můj největší problém v tuhle chvíli je, že potřebuju kadit. No, můj už ne, jelikož jsem chcípnul. Akorát ty. Hele, ber to pozitivně, zase nepotřebuješ kadit. To je fakt hroznej slejvák. Prosím, ať mě pustí na záchody. Hajzl bába.
Zdravíčko, rád bych si to něco odložil. Ne, to stojí 20. Kde mám vzít 20? Já jsem říkal, že když se chceš vystrat, tak to stojí 20. Já fakt nevím, co mám. O, na benzínce prodávají deodorant, zápach minus 40 za 50 korun. Ber to, kámo. To je, kámo, hodně efekt. Jak to mám vzít, když mám 7 korun? Ne, nebereš. Mě jak... zajímalo, jestli když se nám zvedne žebrání, jako dostat velký level, tak si můžeme třeba z nich vyžebrat třeba kilo potom, nebo jako fakt velkou částku. Myslíš, že by to šlo? To nevím. To fakt nevím. Ale zajímalo, já jdu pálit, já jdu pálit, já nemám co pálit, já jdu pálit igelitku. Já jdu za tebou, kámo, už se taky potřebuji zahřát. Já jsem sice někde jinde, kámo, ale... Kámo, jsem nemocnej, ale to jsi úplně mimo. Jo, oh, kámo. Přestalo pršet. Přestalo pršet. Prověřená, ou, oh. Ou, oh, yes, 3 koruny jsem našel. U telefonu. Dobrý kuky. Den, pane, nebyl by drobák. Kačku, kačku, kačku. Tak jo. Co prostě na něj furt spamuješ? Ne, asi já spamuju, díky. Neměl byste ještě drobák? Prosím. Prosím. Palec s polystyrem. Prosím, dej mi drobák, prosím. Drobák, já to spamuju, kámo, já to úplně spamuju. Hodně štěstí, kámo, snad ti to vyjde. Potřebuji víc peněz, potřebuji víc peněz. Kde můžu získat víc peněz? Kolik máš vůbec teďka drobáků? Já mám málo. 22. Já mám 12 a potřebuji fakt rychle na záchod. Protože už mi to ubírá životy, protože potřebuji kadit. To se mi nikdy v životě nestalo. Kámo, nikdy v životě se mi to nestalo. Do reálného života, jestli se vám chce kadit, tak musíte rychle vykonat služby, protože jinak budete umírat. Potřebuji drobák, potřebuji drobák. Úspěch, yes! Yes! 10 korun, nice! A 10 kámo, korun. Víš, co je nejkrásnější, že už je konečně den. Což znamená, že já jdu teďka opět tady vydávat. Víš, co je nejkrásnější, že jdu kadit. To je fakt krásný. Hlavně, že jsou hodně na štěstí. Sebe lidi tak hodní. Kámo, hodně štěstí, doufám, že si to užiješ. Jo, by the way, myslím si, že bychom měli chodit spát. Kámo, máte já musím... Ježišmarja. Kámo, ty víš, co se mě teďka stalo, já se s tebe nedělám prdel. Co? Já jsem ukradl jízdenku a hned jsem jí prodal zpátky. Jo, to se mi taky povedlo už v minulém dílu. To se mi taky povedlo. Tak já se jdu vyspat. To je dokonalý. Já se jdu vyspat, protože když spíš přes den, tak ti utíká pomalejc prochladnutí. Což je strašně super. Já to zajímavý papír. Měl jsi dostat někdy zajímavý papír? Jo, asi ten jo. Papír je fakt zajímavý. Tak dobrý, trošku zatím... jsem si odpočnul. Mám odpočinek 45%, to není tak hrozný. No a jdu vybírat popelnice, co mi zbývá, kámo. Ale pořád bojuju s nemocí a životama. Skilly. Konverzace 4, žebrání 2, kšeftař 1, zloděj 1, fárání 4, bitkař 1. Jo, šikula 2. Jo, a tím se to zlepšuje i vařením. Hustý. Žebrání v kleče. To je novinka, nebo co? Já mám pocit, že už to tady předtím bylo, nejsem si úplně jistý. Ale to jsme neskoušeli ještě, ne? Ne, ale já nevím vůbec jak. Antidepresiva, morálka plus 50. Prosím, to musím ukrást, prosím, to musím ukrást. Yes, yes, yes. Zloděj level 2. Nice. Nice. Počkej, what? Měl by se stydět, kámo, zloděj level 2. Můžu mu ukrást, buď další deodorant. Kámo, tenhle ten týpek je na loot úplně geniální. Kámo, já jsem... Yes! Yes! To? Yes! Nice. Získal jsem deodorant. Deodorant, kámo. Kámo. Ten je úplně rare. To je strašně dobrý. Oh, hey, můj what? Bože, to je, kámo, fakt dobrý loot. To je fakt strašně dobrý loot. Morálku tu si hned vylepším. Kde pak máme antidepresivka? Já se snažím... Hej, kámo, mě lidi nechcou nic dát za peníze. Nice. Můžu, že si to nezasloužím. Nice, získal jsem... nic nemaj, ne. Sakra, má u sebe Gucci kabelku a nemá prachy, jo. Fuj. Kámo, to bylo fakt dobrý. Fakt? Jo, což tady hned vedle mě. Dořiti. Neúspěch. Lol, když dáš neúspěch, tak on řekne dořiti. Hezky, hezky. Já jsem strašně rád, že na téhle hře stále pracují, že se na to nevykašlali. Je to fakt dobrý. Má strašně moc her, ten si potom na to vykašlal, ale tahle hra fakt jako fandím jim strašně moc. Je to skvělá hra, hlavně jsem rád, že konečně to česká hra. Po dlouhé době nějaká taková. Ech. Okay. Hej, ty lootuješ moje lidi, to se mi nelíbí. Jak to, kámo? To jsou jako, moje lidi. To je tvoje území, jo, říkáš? Já na tebe zaútočím, kámo. Ne, ne. Slečno, nebyl by drobák? Kámo, všechno na půl musíme. Yes! Yes! Moc vám děkuju, hodná paní. A neopětovala byste mi ho malým příspěvkem? Jo, další cash, pojď. Já chci dělat cash, brácho! Já chci dělat cash, proč mi to nedobře děješ? Jsem člověk, já jsem tež, nevěř čemu, co si čteš.
Další lístek. Mám už 87 peněz. Další. Yes. Třikrát jsem ožebral jednu paní. Tak to seš dlaker, kolik s ní vytáhnul? Povídej. Nevíte o nějaký brigádce? Kolik jsi s ní vytáhl? A ještě bych prosil o nějaký drobáček. Kam po čtvrtý? Ne. Fatální neúspěch. Tak nic. To jsi říkal ty jo. A to byla hodná paní, ta se mi líbila. Neměla byste něco k zakousnutí? Jablko, nice! Mě dal nakousnutou bagetu. Nice. Oh, yeah. Hele, tamhle ten týpek hřeben. Tato ptákovina by se možná dala střelit. Počkat, já jí ukradnu hřeben a pak jí prodám. Hřeben je úplně na nic. Ale dá se střelit za 15 korun. A jo, to se dá jako maximálně prodat, jo, jasně. Yes, úspěch, úspěch. Moment, moment. Nekoupila byste tohle, dám vám dobrou cenu. Ne, ne, já jsem se netrefil. A ne, to, dobrý, tak mám hřeben, nice. Drobák, prosím, šéfe. A to mě pojeb. Co? Cože to řek? Cože to řek? Co řek, co řek? On řek, a to mě pojeb. To je... Kamo, tahle hra je fakt doslova. To je geniální hra. To je fakt dobrý. Švevel, jo, ševel. To je jako parodie na level. Kamo, ty s ním mluvíš? Ševel. Okej, dostu krás. Úspěch, nice. Máš nice. Odejít. A ještě jsem získal 20 korun. What? Co? No, kolik máš peněz, teďka když musíš být milionář. Co? Kamo, já mám skoro 40 korun. Mám hrozný hlad. Rohlík si dám. Kamo, tak jablko teďka ti dali hodně věcí, ne? O ne, mě ubírají život, já jsem si nevšiml, že nemám jídlo. Ej, tak jo, o, prázdné, já se snažím tady se všema nějak otravovat, dobrý žebrat ve spolek. Já si jdu dělat dobrutku. Yes. Yes, úspěch. Úspěch, a ještě si udělám jednu dobrutku, kámo. Já tady furt sbírám úplně všechno, co tady je. Slévaný drinky, různý věci, ty jo, akorát stále se mi nedaří. Takže si ty taky si děláš dobrutky, jo? Kámo, už mám 100 korun mimochodem. Yes! Kámo, podařilo se mi udělat dvě dobrutky po sobě a když to dáš na zelenou, tak ušetříš ten materiál. Takže ty když to máš, jo. Když máš 20, tak to můžeš udělat prostě třeba za 12 nebo tak. Kámo, já jsem teďka prohlédl, sorry, že ti skáču do řeči. Ty víš, jak se kupují jízdenky? No. Kámo, hady, kolik jsem tam našel peněz? Kolik? 40 korun. To si děláš srandu. Nedělám se s tebou. To jsi neudělal. Já jsem tak strašně naštvaný, že jsem zrovna tady tohle vyscreenshotoval nebo něco. To jsi neudělal, kámo, to jsi neudělal. 40 korun jsem teďka našel. 40 to ne, korun, kámo. To ne. Tak to jo. Oh, mente, já se s tebou už nemůžu bavit, kámo, já už jsem možná moc bohatý na to, víš co, musím jo, jít wow. Musím wow. Už jít do jiný jako finanční kategorie, jako... Já měl jsem tě rád, víš co, a wow. Jako byli jsme kámoši dlouho. Okay, ty jsi mě držel ve špatným, já tebe taky, ale... Dík. 40 korun, kámo. Tak pane, kamo. Prosím, pane, neměl byste pozornost chvíli vaší? Já jsem tak strašně rád, že je ten a svítí sluníčko mimochodem, že mě není konverzace zima. 5, nice. Jo? Já mám taky teďka 5, mám pocit, ne 6 dokonce. Já jsem mu řekl na férovku, pokusím se z vás získat co největší drobák a on mi dal 20 korun. What? Děkuju pěkně. Nekoupil byste tohle, dám vám dobrou cenu. Kámo, hřeben, ale to je tak těžký level. Do řiti, ne. Mente, nechci tě zkáčit, kámo, víš co já udělám, já si aktivuju teďka drzost. To je přesně věc, do které teďka půjdu. Já si chci aktivovat drzost. A ty na to máš peníze? Já mám 220 korun, kámo. To si děláš srandu? Nedělám ty máš 220 tak, korun? 40 korun, víš co, jako já. Ty máš 220 korun. Ano, mám 220 korun, kámo. Ty jsi skoro umřel a měl jsi 220 korun. Teďka, nebo to teďka jsem vytáhl, já teďka jsem měl strašný štěstí právě. To si teď vytáhnu 220 korun? Jako celkově mám 220, nevytáhl jsem to teďka naraz, jako víš co, ale v průběhu tohohle dne, ale jo. Počkej, ty jsi umřel a potom co jsi umřel, tak jsi vydělal 220 ano, korun. Ano, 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 přesně tak. To si ze mě děláš srandu. Ne, nejenom, kamo. Že milkuješ YouTube, ale i tady ty wow, lidi. Wow, really? To snad nemyslíš vážně. Kámo, já prostě na tohle mám talent. Kámo, a jak to děláš? Já vůbec nevím, kámo, oni prostě furt, oni furt mě dávají peníze. Yes. A jako kolik ti dávají peněz? No třeba teďka zase mě dala 20 korun. To si děláš srandu? Nedělám. Yes, další peníze. Já, mě to už ani nebaví číst, já to prostě jenom proklikávám. Já to taky, já taky proklikávám, jako, ale... A počkej, a co, kolik máš teďka ty? Já mám 82 korun. Aha. Počkat, co teď potřebuji v tuhle chvíli? Čím se dá zvednout život? Já jdu nakupovat a... Co mi zvedne? To je nemoc, zápach, to nepotřebuju. Já, ty víš, co dává hodně. Když ty víš, jak máš takový ty situace, kdy on má jako kdyby strašně malou tu bílou čárku, tak tam no. Dostaneš nejvíc, kámo. Třeba teďka jsem měl strašně malou. A já si koupím lékárničku, kámo. Jo, běž za do toho. Za 100 korun.
Jako máš teďka málo, jo? No, mám 50. Mhm. Tak počkej, já ještě potřebuju ale vyžabrat dalších 20 korun. Go for it, kámo. Yes, co tady to, co mu ukradnu? Já nechci krást cíga, ty mi jsou k ničemu. No, šef tahu. Prosím, já chci peníze. Prosím, peníze, šefe, šefe, peníze, peníze, drobák, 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 dobrý. Yes. Já ho zatáhl. Zatím 5 korun. Oh, yeah. Kam já tu tady podívat se na nějaký automaty? No, jenom 5 korun. Co? Co? On mi dal 16krát lahvové pivo. Co? Já jsem úplně náhodně kliknul a on mi dal 16 piv. Neděláš si ze mě teďka prdel. On mi dal 16 plnejch piv. 16. Kao, ty jsi takovej lakr. Nedělám si sranu, dal mi 16 piv, kámo. Kao, ty jsi takovej neskutečnej lakr, říkal jsem ti to někdy. Kámo, 16. 16 piv. Mám, kámo, 131 korun. A 16 piv. Kamo, uvědomíš si, když teďka ty peníze, když teďka ty piva prodáš, tak budeš mít jako z toho hodně. Ale jako já nemůžu hodně prodat peněz. Piva, já je vypiju a no, pak je prodám. To je hrozný, že vypít 16, kamo, ale bacháš se nevožereš, týhle, že se reálně můžeš ožrat, víš to? Já vím. Kámo, mě se tak daří teď. Kamo, já na toho fousatýho, vy podnikáte, pane, určitě budete mít spoustu peněz. Jo, přesně, to jsem udělal taky. To jsem udělal taky. Nezlobte se, něco k zakousnutí, prosím, drobák, drobák, drobák. Fatální neúspěch, tak nic. Kamo, ty mě zabiješ, ty mě fakt jako legit zabiješ. Co jsi udělal? Kamo, cold drinks automat, 40 korun. A cože? Nic, dobrý, v pohodě. Počkej, cože? V pohodě, nic. Ty jsi získal... Další 40 korun. Já hledám pana Bohumila, prý žije na této adrese. A ukradnu mu cíko přitom. Wow. Hele, šerujeme všechno na půl. Všechno na půl šerujeme. Víš, jak jsem říkal, že bychom měli šerovat. Šerujeme všechno na půl, kámo. Nalitej trochu. Ne, žádný takový šerujeme. Byl takový bláznivý večírek. Všechno na půl. Všechno na půl, kámo. A už mám fakt vážný spánkový deficit. Shit. To už mám. Aha, já už mám 16 spánku. Aha. To není dobrý. Já si jdu udělat kartonovou podestýlku. Aha, mám málo haraburdí. Shit. No, kolik potřebuji vůbec haraburdí? Já bych měl taky teďka trochu víc fárat, že? To není vůbec dobrý. Já se snažím zvednout hlavně to žebrání, protože tam mám pocit, že vždycky se mi daří. Podle mě bychom měli přes den žebrat a v noci vybírat popelnice. V noci vybírat, přesně, kámo. Přesně, kámo, čteš mě úplně myšlenky tady. Kámo, ty jsi takovej laker. Já tě fakt nemám rád. Tolik peněz. Ale. Tolik, tož. Jen počkej, já tě okradu, já už mám celkem vysoký level na krádež. Noci, jo, přijdeš. No, jo, já počkám, až budeš spát, tak tě okradu, kámo. Wow. Nedá se nic dělat. Aaaa, 40 korun! Ty jsi žlákr, kámo! Já se potřebuji hrozně nutně ohřát. Moment, nemám něco, co mi zvedne teplo? Teplo 3, jo, dobrý. Dobrý, už jsem se ohřel. Nice. Jaj, ty se můžeš slévaným alkoholem totiž ohřívat na cestách, ale kámo. Ale zas pozor, jako jak moc jako s tím alkoholem zachází, že si úplně nevožereš, jo? No jo, ale jakože je to nouzovka, víš jak? Ne, je to jako na nouzovku, je to super způsob. Kámo, našel jsem vůbec nic. Ale chtěl jsem, aby si měl chvilkový pocit toho, že jsem něco našel. Jsi hnusnej na mě. No, já spěchám domů, protože už mám spánkový deficit. A tak už se mi to ubírá. Jo, vlastně já mám domov všude. Já se můžu vyspat tady na té lavičce. To není pravda. Ano, když jsme bezdomovci, všude máme domov. Máme domov tam, kde chcem. Nejsem se tam sám zapsaný, ale je to náš domov. Kamo, čo mám malou morálku? WTF? Tak já jsem slovaný alkohol, no. Dej si cigo. No nebo cigo, že? A to dává trochu zápachu, ale jako morálku to zvedá. Kamo! Oh shit, já tady mám, já jsem měl 7 snickersek. Hele, mám takovou konspirační teorii, Baxi. Co když českou hymnu vytvořili bezdomovci? No, protože se tam zpívá, kde domov můj? Ježíš, ne, kámo, já jsem doufal, že to nejde. Kámo, co když to tak bylo, nikdy nevíš. Nikdy nevíš, v jaký byl situaci. Lidi jsou úplně strašně ponoření do těch dějin, tak tě budou úplně kompletně nenávidět za tohle. Co když prostě ten týpek, co to skládal, no, ten... konspirační teorie, ten povídej. Ten J.K. Till. No. Tak co když prostě, kámo, byl bezdomovec.
A že to měl úplně jiný námět, jo, než si reálně všichni myslí. Jo, řekli, co když to bylo prostě, byl kámo ve špatný životní situaci, byl prostě. Jo, byl ve fakt špatný životní situaci, nemohl nic dělat s tím, kámo. Vůbec žádný bojování za vás, to je prostě jenom neměl domov. Uvažoval jsi někdy nad tím, jo? Hej, je to možný, jako všechno je možný, kámo, možná existuje nějaká alternativní realita, ve který tohle je možný. To je dost možný, ale víš jak, nikdy nevíš, jak nevíš. To vlastně bylo. Já už jsem vlastně za tebou, já mám teďka mě zima. Hele, já spím, ale podle mě teď v tomhle tom updateu jdou ty peníze farmit o dost líp. Jo, že když ne, za celý jo, den, jako když za celý den automatu. Projdeš prostě ty automaty, tak můžeš najít úplně... Kamu, já mám, kolik máš peněz ty kousek? Hrozně moc peněz, teď mám 76 korun, že jo. A to jsem nafarmil už když se stmívalo, což je dost dobrý. To je krásný, kámo. Aha, já jsem mohl pálit magazíny a já pálím igelitky, no nic, to nevadí. Já mám stejně... Najdeš, pro boha. Najdeš, právě. Mám 16 pivek, kámo. Nechceš nějaký? Jako já mám 15 vrtných lahví, kámo. Já se vůbec teďka neuvědomuju. Já mám 25 slavaných. Moment, ano. Moment, to je poděl. Ty to vypiješ a nezůstane ti z toho ta flaška. Ne. Hej, BTV, prosím tě, když vykraftím tu dobrutku, tak je to v pohodě, že? Jo. A když se ti to nepovede, tak nevadí, tak ti to bude stát 20. Když okay. se ti to povede, tak jo, to bude takhle, levnější. Takhle, ušetřený materiál 40%, tak jo. Geniální. Kamu, mám totiž 35 odpadních potravin, tak schválně. Nice. Dvakrát se mi to povedlo, oh yes. Třikrát se mi to povedlo. To by si mi pak jednu mohl dát, kámo. No mám celkem. Mám 3 dobrutky u sebe. Tak počkej, až to dohoří a dej mi to do ohně. Do ohně? Jo, no jo, než jasný, to začne jasný. Hořet, že jo. Jo. Nedávej to tam, když to hoří. Ne, neboj. Kamu, já nevím, jestli tam vůbec můžu dát, nemůžu, tak já ti dám do toho našeho hromadného, co ty na to? Okej. Okay. What? Kamu, já jsem tam už dal dvě dobrutky a ještě se tam neukázalo, on to nějaký bugnutý. Já jsem z toho vyndal 2 koly a neukázalo se to. What the fuck? Kamu, tak do toho radši už nebám nic dávat. Ne, kamu, neříkej, že jste... Ne, ty dobrutky se bugly. Kamu, ale my jsme oba dva měli ten invent asi najednou, kamu. Shit. Kamu, to je ale blbozné. Mám tam zkusit ještě něco dát, já se bojím. Přiš to spalo to asi, kamaráde. Kam já tam asi nebudu nic dávat, protože tohle je jako fakt legit problém. No je to vážná věc, to jsou prostě... Hej, kašli na to, nic tam nebudem dávat, ty igelitky tě vzhodnou fakt hodně místa mimochodem. No nic, tak to se... Shit, a proč tam je znova ta kola, když je šedá a já jsem ji už vypil? To nedává smysl. Nemové. Ale já to jsem to tady zahřát, když jsme u toho. No nedá se nic dělat prostě, a mám aspoň něco k jídlu, mám odpadní potraviny nebo něco? Ne, nemám. Nevadí, já si myslím, že stejně už točíme celkem dlouho, myslím si, že máme skvělý díl za sebou. Pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete nám napsat nějaký koment, no a uvidíme se zase příště u Vaxe, anebo u mě na kanálu. Mějte se krásně, čus! Čus!